Príjemný večer vám želáme zo štúdia Infokanála. V tejto chvíli sledujete živú besedu s mojím dnešným hosťom, inžinierom Ivom Bendom. Možno niečo vám už meno hovorí, pretože stretli sme sa s ním pred niekoľkými mesiacmi a rozprávali sme sa s ním na veľmi zaujímavú tému, a to o jeho kontaktoch s mimozemšťanmi. Teda ešte raz by som chcela privítať pána inžiniera Bendu. Vítajte u nás, príjemný večer. Dobrý večer. Pre tých, ktorí nás nesledovali pred niekoľkými mesiacmi, skúste pripomenúť zo pár faktov vlastne, kedy ste sa poprvýkrát skontaktovali s vesmírnymi ľuďmi, prepáčte, a ako pokračovali ďalej tieto kontakty. Ano, tak já jsem v kontaktu s vesmírnými přáteli 2,5 roku, z toho poslední rok a půl neustále, to znamená kontinuálně. Poprvé jsem se skontaktoval 7. září, septembra 1997 s krásnou vesmírnou bytostí Ashtarem Sheranem, velitelem velké vesmírné flotily, a s Guetzalem, což je člen taky té vesmírné flotily z Plejád. Od těchto vesmírných přátel jsme se dozvěděli nejenom já, ale spousta dalších lidí, spoustu informací, které máme zpracovány v více než 1000 stranách na internetu a v knížkách. Ano. Tyto informace jsou dostupné každému, zdůrazňuju. To znamená, každý zájemce si ta poselství, ta sdělení, která jsou nesmírně zajímavá a čtivá a různorodá, můžou přečíst, a navíc pomocí toho čtení se ten človíček může vlastně duchovně posunout a může si vlastně vylepšit ten svůj život, kvalitu toho života svého. Odkiaľ ste získavali tie posolstva? Sú to čisto vaše posolstva, ktoré teda máte od vesmírnych ľudí, alebo ste spolupracovali s ďalšími ľuďmi, ktorí majú podobné zážitky a takto ste ich spracovali do knih a do informácií? Nejsou to jenom moje sdělení, to znamená přijímá ta sdělení spousta lidí. Konkrétně v našich materiálech je celkem přes 50 kontaktérů, kteří mě vlastně poskytli ta svá sdělení a já jsem je vlastně přepsal a takto rozšířil. Môžete prezradiť internetovú stránku, web stránku, kde by si mohli prípadne záujemcovia nájsť tieto informácie? Ešte prezradím našim divákom, že môžu k nám do štúdia zatelefonovať svoju otázku na telefónne číslo, ktoré sa im pred chvíľou zobrazilo na obrazovke. Môžu položiť môjmu dnešnému hostovi otázku aj telefonicky, prípadne sa zúčastniť na jeho prednáške v sobotu v Jumbo Centre, o tom ešte budeme rozprávať. Takže našli ste vlastne adresu? Ta adresa internetová je www.universe-people.cz, čili anglicky universe-people.cz. Možno našich divákov prekvapuje, že nazývate ich vesmírnymi ľuďmi. Teda ľuďmi majú hmotné telo, alebo ako by sme si ich mali predstaviť? Ve vesmíru existuje spousta civilizací na různých stupních vývoje. Ano. Pro naše kontakty přichází do úvahy nejbližší civilizace, které jsou vývojově k nám. Ano, to znamená, jsou to civilizace v hmotných tělech, jako jsme my, pozemšťané, akorát jsou na vyšším duchovním vývoji nežli my. To znamená, máme se od nich co naučit v vlastně duchovním vývoji a v každodenním životě. Koľko rokov sa dožívajú, ak teda rátajú čas? Ano, v takom ponímaní slova ako my. Čas mají také. Dožívají se Plejáďané třeba z různých civilizací plejádských světů 1000 roků v hmotném těle, které potom odkládají, podobně jako my, kterou už fázi nazýváme smrtí, ale jsou civilizace, které žijí i 30 000 let, ale i déle v tom těle, a právě 30 000 let to je civilizace, odkud pochází i ten Ashtar Sheran, vysoká duchovní bytost. Žijú podobně jako ľudia, vytvárajú rodiny? Jsou to různé uspořádání podle toho, jak na které planetě. Jsou i planety, kde jsou bez partnerských vztahů, svazků, ale se všemi povinnostmi vůči třeba dětem anebo starým lidem, které existují i u ostatních typů společností. Pokiaľ ide o ekonomiku v našom ponímaní slova, aký systém u nich vládne? Nějaký tržný systém, alebo ako to máme chápať? Chtěl bych říci, že ve vesmíru se žádné peníze, daně a takovéto věci vůbec nepěstují a nerealizují. Ve vesmíru se skutečně všechno dělá bez peněz, bez daňových systémů a všechno se dělá vlastně podle kosmických zákonů. Ano, ty civilizace pracují vědomě pro stvořitele, to znamená, že přijímají úkoly od stvořitele a plní ty úkoly a vědí, že tím sami se duchovně posouvají.
Ano, čili tam nefiguruje motivace, peníze, zisk, ale figuruje tam láska ke stvořiteli a láska k tomu tvoření, čili pomoc těm bližním bytostem všem, a takto oni žijí a pracují. Čiže neplánujú si nejako dopredu, že koľko musím pracovať, aby som mal taký a taký zisk? Ne. Takové myšlení nemají, žádné zisky nepočítají, o to se nestarají. Je skutečně zajímá pouze ta pomoc bližním, a to bytostem na nižších stupních vývoje, čili jejich pozornost je vlastně zaměřena nikoliv nahoru, výše, tam pouze ke stvořiteli, ale především dolů, to znamená do nižších stupňů vědomí a vývojových stupňů vůbec. Pravíte, že žiadne plánovanie dopredu u nich neexistuje. Predsa, ak niečo potrebujú, musia to vyrobiť. Ako vedia, koľko čoho majú vyrábať? Ano, takže, aby teda každý mal uspokojené svoje potreby. Mají teda jednotný informační systém, který se prezentuje přes telestěny anebo monitory, a v obydlích, v domácnostech vlastně používají nějaké věci také. Pokud nějaká věc se pokazí, buď přiletí robot nebo android, nebo prostě se nějakým způsobem opraví, anebo když potřebují nějakou věc, kterou nemají momentálně, tak prostě vydají požadavek na tu věc a ona je jim dodána. Používají tu věc po dobu, kdy ji potřebují, a potom ji zase vrátí. Ano. Pokud v jejich velkých výrobních komplexech se vyrábí výrobky, tak ty výrobky se vyrábí tím způsobem, že se vyrábí právě podle těch požadavků. Ano. Jakmile požadavky nejsou na konkrétní výrobek, buď ta linka se zastaví, anebo se tam operativně změní jiný výrobek a není z toho žádná tragédie, žádná prostě krize, když se třeba ta linka zastaví. Nic takového neexistuje. Pokiaľ ide o ich spoločenský kontakt, navštevujú sa, majú nejaké plesy, alebo je to zakázané zabávať sa u nich? Ne. Vesmírní přátelé jsou nesmírně společenští, to znamená, oni právě, že hodně času tráví ve volném čase, na rozdíl od nás. Oni pracují pro společnost 2 až 3, 4 hodiny denně maximálně. To znamená, ten volný čas je tráven i tancem, zpěvem a kulturou, zábavou a vším možným, co vlastně u nás děláme v jenom velmi krátké době, včetně trávení času v přírodě. Pravili ste, že niektorí sa treba môžu dožiť až treba 30 000 rokov. Majú nejaké obdobie predtým, nejaké dôchodkové? Kedy akože sú taky starší? Nemají žádný důchod, to znamená, žijí stejným způsobem až do smrti, až do odložení toho fyzického těla. To znamená, nikdo tam nestojí mimo společnost ve stáří. Všichni ti lidé ve stáří jsou velice vážení těmi ostatními vlastně bratry a sestrami, členy, protože vědí, že jsou moudří, že mají vlastně velkou životní zkušenost, a to se tam velice cení. Ano. Vo vašich knihách, ktoré ste vydali, som sa teda dočítala, že mimozemšťania sa snažili skontaktovať s vládami svetových veľmocí už vlastne pred niekoľkými desiatkami rokov. Mohli by ste približiť túto informáciu našim divákom? Ano. I toto je velice důležitá informace pro lidi, aby věděli, že naše vlády už 50 roků jsou oslovovány těmito vesmírnými lidmi ve formě nabízení pomoci. Ano, pomoci, protože naše planeta se dostává do stále větších a větších problémů. To si každý může všimnout. První nabídky byly v roce 49, a to konkrétně v říjnu 49 na letišti Edwards, tehdy Muroc se jmenovalo, v Kalifornii, kde se setkali zástupci Konfederace svobodných světů s prezidentem Trumanem. Nabídli mu vlastně spolupráci s řešením všech důležitých problémů, které tady máme, to znamená atomové zbraně, války, hlad, bída, nespravedlivosti různé a tak dále. To všechno bylo odmítnuto z důvodu nepochopení vlastně, že jak oni to dokážou, a taky z důvodu vlastně neschopnosti důvěřovat, vyzařovat lásku a tak dále. To samé se dělo i v roce 49 v listopadu s prezidentem Stalinem na letišti Vnukovo u Moskvy. A od té doby vlastně těch návštěv bylo více u různých zemí, Španělsko, Anglie, Francie, znovu USA, ano, v roce 54 prezident Eisenhower. A i dnes je zajímavé, že konkrétně přes nás, kontaktéry, a přes tento informační systém se předávají sdělení s konkrétními nabídkami na setkání s naším prezidentem panem Václavem Havlem
a ještě s panem Kocábem a se mnou na kterémkoliv letišti v České republice. Všechno by bylo utajeno, to znamená, nemají tito lidé co ztratit, abych to tak řekl jednoduše. A myslím si, že by bylo dobré tady ty nabídky využít, protože je to nesmírně zajímavá věc. Takže pán prezident Havel vlastně ví o této možnosti, že může se skontaktovat s vesmírnými lidmi. Celou dobu je informován 2,5 roku těmi věcmi a v poslední době jsem v kontaktu bližším vlastně i s panem Kocábem a tak dále. Proč vlastně stále na letištiach si stretnutia dohovárají vlastně vesmírní ľudia spolu s našimi vládami? Má to nějaký širší význam, alebo vlastně je to větší plocha? No tak obyčejně letadla přistávají na letišti, jo, takže vesmírní přátelé nabízejí tyhle ty kontakty na letiště. Můžou být i sportovní, anebo vojenská, na tom nezáleží. A opravdu si myslím, že to stojí za zvážení, tady takovéto nabídky. Ešte keby sme raz našim divákom pripomenuli, prečo vlastne majú vesmírni ľudia takú snahu nám pomôcť? A čo nám vlastne hrozí? No, to je důležitá otázka. Proč nám mají snahu takovou pomoct? Protože za prvé vědí, v jakých obrovských problémech se nacházíme, celá ta společnost, a za druhé vědí, že planeta se začíná očišťovat. Ano? Ty poruchy počasí a různá zemětřesení, to všechno nabývá vlastně těch výkyvů od normálu, stále se to zvětšuje, tady tyhle ty anomální jevy, a bude to dále růst, pokud se lidé na té planetě nezmění. Ano. Navázáním spolupráce s těmi vládami by se sem dostali duchovní programy, školící programy, kde by se přes média ty lidi mohli dozvědět, jak se můžou snadno změnit. Není to nic těžkého, je to otázka jenom informování a určitého školení, školících programů, které jsou právě přichystány. Nejde to nejako, aby treba vesmírni ľudia v mass-médiách vystúpili, alebo nemajú o to záujem, treba v televízii alebo v rozhlase? Oni mají veliký zájem vystoupit nebo se s náma blížeji seznámit a spolupracovat. Oni nás milují, mají nás velice rádi. To je taky jeden z důvodů, proč vlastně nám pomáhají. Skutečně nás mají rádi, všechny. Čili je potřeba si říci, že čekají stále na tu možnost té spolupráce, stále trpělivě čekají, ale nemůžou tady se odslonit, objevit s těma loďma tak, že lidi jsou nepřipraveni. To znamená, ta spolupráce a ta pomoc musí být žádána od nás, ano, přijímána a žádána. Opačný případ, kdy vlastně není žádána, není přijímána, znamená, že je to zasahování a toho oni se nedopustí v žádném případě, protože vědí, že by porušili kosmický zákon a vědí, že by si sami sobě ublížili. Vlastne nechcú sa ako keby vnúcovať, povedané našou rečou. Ľudovie rečeno. Práve ste teda, že okrem vás je viac ľudí, ktorí majú takéto skúsenosti, teda, že majú možnosť treba telepaticky sa spojiť s vesmírnymi ľuďmi. Kto má túto šancu? Musí byť na určitej duchovnej úrovni už tento človek, ktorému sa naskytne takáto šanca skontaktovať sa s vesmírnymi ľuďmi? Chtěl bych říci, že obecně každý má možnost se spojit, to znamená podmínky spojení jsou láskyplnost, pozitivita, pozitivní myšlenky a dále nejezení masa, nehromadění velkého majetku, nadbytečného majetku, obrovského, ale tuhle možnost má prakticky každý. Ano. Reálně tuhle možnost má část obyvatelstva a to nezáleží na stupni postavení ve společnosti, na vzdělání, na těchto parametrech to na věku. Na tom to vůbec nezáleží, ale zase na těch podmínkách spojení. Takto se tady v Čechách třeba spojuje kolem 500 000 lidí, z toho asi 1/3 dětí, ano, v dětském věku. V prípade teda hroziacej katastrofy, ak teda by ľudia nevstúpili do seba, ako by postupovali vesmírni ľudia? Odviezli by niekam ľudí a koľkých? A podľa akého kľúča by vlastne vyberali? Ano. Je třeba si říci, že všechno dopředu oni mají ve formě variant. Ano? Čili varianty, takhle je třeba vnímat budoucnost. Nikoliv, že tehdy a tehdy se stane to a to. Z toho se rozhodně jak já, tak vesmírní přátelé distancují. Oni říkají, že existuje milion variant a všechno máme my ve svých rukou, jo, jako obyvatele planety Země. Takže nejhorší varianta, když vezmeme ty krajní, je dramaticky očistný zásah tady formou třeba dopadu planetky,
A předtím by následovala předtím by byla evakuace vybraných obyvatel těch, kteří jsou vědomí, těch, kteří tedy chtějí se nechat zachránit, evakuovat, ať už se obrací k Bohu, ke Stvořiteli, anebo přímo k těm vesmírným lidem. A plus mají parametry, to znamená vibračně přežijí, to znamená frekvence, energii jejich těl přežije vlastně vibrace v 5. dimenzi, ve vyšší dimenzi, než je tato. Oni nás nemají možnost zachránit na jinou planetu ve stejné dimenzi, protože ve stejné této dimenzi neexistuje takováto planeta s touto civilizací. Ďalej vo vašej knihe už síce mám aj v rukách niekoľko otázok našich divákov, o chvíľu sa začneme venovať aj ich otázkam, avšak ešte mňa by zaujímalo, vo vašich knihách sa vyskytol termín duchovní ručitelia. Keby ste nám trošku priblížili, o čo ide? Duchovní ručitelé, to jsou buď duchovní ručitelé planet, anebo slunečních systémů, anebo galaxií. Jsou to bytosti, které jsou zodpovědné za duchovní růst všech bytostí, které jsou vlastně na nižším stupni než oni ve vybrané oblasti. Ano. Konkrétně duchovní ručitel naší galaxie se jmenuje Orton a je člen Vysoké rady, což je poradní orgán Kosmické konfederace planet. To je organizace 2 milionů civilizací a další 3 milionů civilizací přidružených. To znamená celkem 5 milionů civilizací. A tento poradní orgán, ano, poradní, řeší vlastně veškeré problémy v té naší galaxii. Ten Orton měl poslední inkarnaci právě v těle Ježíše Krista před 2000 lety a stále je s námi, s mnohými lidmi ve spojení. Ano, ve spojení tady přes naše duchovní srdce, přes naši 4. srdeční čakru. Ti lidé, kteří to srdíčko mají duchovní otevřené, aspoň trochu nebo do určité míry, tak můžou slyšet komunikaci, ano, od toho Stvořitele. Otevření srdce zase závisí duchovního od pozitivity a srdečnosti toho člověka, láskyplnosti a pozitivity jeho myšlenek. Potom ten člověk může vlastně přijímat komunikaci, rady, vlastně pomoc té bytosti, vysoké duchovní bytosti Ortona a tím pádem samozřejmě může lépe napředovat ve svém duchovním vývoji. Myslíte takto nejako intuitívne, že vycítí, treba, že čo má robiť? Nazýváme to intuícií. Vy ste spomenuli treba, že skôr väčšiu šancu majú ľudia, ktorí treba nejedia mäso a ďalšie podmienky, ktoré splňajú, majú väčšiu možnosť skontaktovať sa s vesmírnymi ľuďmi. Existuje vôbec nejaká všeobecná ochrana proti negatívnym energiám a hrubým vibráciám z okolia? Ano, existuje. Je to úplně jednoduché. Představte si světlo atmu. To znamená, buď jste zářičem, jako žárovka svítíte, a tehdy vlastně tím světlem oddalujete od sebe tu tmu nebo tu negativní energii, která jinak na vás by tlačila. Naopak, když nevyzařujete to světlo, to znamená nevyzařujete pozitivní myšlenky, nevyzařujete lásku, potom na vás ty negativní energie a ta tma, jak my říkáme, můžou vlastně doléhat stále více a více. To znamená, všechno máte ve svých rukou. Ano, všichni lidé to mají ve svých rukou a nemůžou se vymlouvat na někoho druhého. Takže ja by som navrhla, aby sme už začali odpovedať na otázky našich divákov. Mám ešte v rukách aj otázky, na ktoré sme neodpovedali pred niekoľkými mesiacmi, keď ste tu boli prvýkrát. Otázka nášho diváka. Bol som na vašej prednáške. Vraveli ste, že celá história, ktorú poznáme, je ovplyvnená negatívnymi silami a pozitívne sily, s ktorými sa kontaktujete, vám povedali niečo iné, napríklad o pyramídach. Otázka chýba, takže asi skôr také konštatovanie. S tím znovu souhlasím, skutečně to tvrdíme s přáteli z vesmíru, to znamená naše dějiny, které jsou tady podávané v naší vědě a ve školství, jsou z velké části vlastně překroucený. Naše lidské dějiny jsou ve skutečnosti jiné, námi nepoznané dosud a to je taky největší další objev, který nás teprve čeká. Především je třeba si uvědomit, že my jsme se nevyvíjeli od opic a od nějakých jednoduchých takovýchto tvorů, ale pravým opakem. To znamená, my jsme původně byli, naše duše a duchové byli u Stvořitele a postupným vývojem, metodou porušení kosmických zákonů se ty duše propadly do hrubovmotnějších světů, do nižších dimenzí, z vysokých dimenzí do nižších dimenzí. No a to je smyslem tvorby. Ano, tvorba, to jsou vlastně propady do nižších dimenzí a prožitky.
v hmotných tělech a dále se ta bytost snaží navrátit k tomu stvořiteli. Takže se opět začíná navracet k tomu stvořiteli s těmi prožitky a o ty prožitky, ty zkušenosti jde. Ano, o nic jiného nejde, že o toto. Takže vlastne ďalšie informácie, keďže máme dosť málo času, vlastne sa môže dozvedieť na prednáške. Na prednášce, na ktorú je zvu. Áno, to je 13. To je v sobotu v estradnej sále Jumbo Centra, takže tam sa detaily vlastne môžete dozvedieť, ak sme nezodpovedali úplne na túto vašu otázku. Ďalší náš divák, vydali ste nejakú knihu, kde by sa dala kúpiť? Ano, čili my máme teďka vytěštěny 2 díly těch rozhovorů s poučením od mých přátel z vesmíru. Jsou to rozsáhlé knížky o 500 stranách a přes 100 obrázků, 250 obrázků a tam jsou právě ta sdělení. To znamená, nejsou tam názory lidí, že ten si myslí to, ten si myslí ono, nic takového, ale jsou tam v uvozovkách přesně napsaná ta sdělení, kteří přijímali ty desítky těch kontaktérů. Tyhle knížky je možný objednat tady na telefonním čísle košickém, které tady máme. Vám to přečtu. 095, můžete si psát 67, 37, 83 a 0. Ano, čili Košice 67, 37, 83 a 0. Dále vás můžu odkázat ještě na takovou výstavku, která existuje tady nedaleko studia vo Vědecké knižnici. Vědecké knihovně, ano, na hlavní ulici 10. A hned ve vchodě vpravo, tam je vitrína, kde jsou všechny informace, včetně internetové adresy a tak dále. Okrem toho prípadne si môžu stiahnuť z internetu všetky tieto informácie, ktoré sú v knihách. Buď dílčím způsobem, anebo celý web, anebo můžeme poslat i takovéto CDčko za nízkou cenu, a kde je celý ten web a ještě spousta dalších informací obrazových i video, záznamy lodí, například ze Švýcarska, od pana Mejera a tak dále. Ano, aby teda ľudia vedeli, že to je nekomerčná záležitosť, vlastne len ide o šírenie informácií. Z internetu tam si to můžete stahovat prakticky téměř zdarma, anebo takhle levně na tom CD nosiči. Ďalšia otázka, v koho alebo v čo veria mimozemšťania a či majú nejaké náboženstvo? Ano, rád bych řekl posluchačům a divákům našim milým, že vesmírní přátelé nemají žádné církve, různé, jako u nás je to, ale mají v jedno náboženství v uvozovkách, ale nepěstuje se to jako u nás. To znamená, věří a pracují vědomě a komunikují pro stvořitele se stvořitelem tohoto vesmíru a všech vesmírů, kterého nazývají s láskou stvořitel prvotní všeho a všech. Ano, námi a vámi milovaný. Prostě ho mají velice rádi. Ano. Komunikují s ním, mají s ním prostě neustálou komunikaci a právě na té komunikaci všechno stojí a závisí a od toho také se nazývají síly světla. Ano. Ty negativní mimozemšťané právě nemají kontakt na stvořitele a tím se definují také jako síly temna a tím právě také můžete rozlišovat mezi těmi pozitivními a negativními bytostmi. Ďalšia naša diváčka, či modlitby pomáhajú dušiam v očistci? Takže najprv skúsme odpovedať teda, že či mimozemšťania definujú nejaký očistec alebo niečo také. My máme pojmy, názvy astrální prostory anebo očišťovací prostory, které mají několik vrstev a tam se nachází duše po odložení fyzického těla, čili mezi zrozením do dalšího těla. Je důležité, jak jsme se dozvěděli od přátel, ale je to i v některých knihách tady, třeba Tibetská kniha mrtvých, při umírání mít naprosto čisté, vyrovnané pozitivní myšlenky a hlavně se nevázat na žádné věci, materiál, majetek těmi myšlenkami a také na lidi se nevázat. Ano. Důležité je si říci, že vlastně v jakém stavu ta duše opustí to fyzické tělo, myšlenkovém stavu, tak takové myšlenky převládají v té duše v období mezi tím vtělením. Ano. Ten stav myšlenkový se příliš nemění a zase se všechno může měnit a vyvíjet až při dalším vtělení té duše. Ďalšia otázka našej diváčky. Videli ste už mimozemšťana, na ktorých známych planetách žijú? Či ste videli? Ano, samozřejmě, že jsem viděl. Vesmírné přátelé
a vnímáme je často a i fyzicky, ale skutečně tyhle ty věci jsou tomu člověku až, dá se říci, za odměnu, ano, za určitou vlastně píli, práci, lásku, že na sobě pracuje, že pomáhá druhým lidem, tak je to vlastně forma odměny. Proto bych chtěl zdůraznit, aby lidé na sobě pracovali, ano, aby byli stále lepší a lepší, to nám říkají právě přátelé, aby měli stále více pozitivních myšlenek, omezovali strach, negativitu, hádky a takové ty negativní myšlenky, dohadování o majetek, o materiál, o peníze a takovéto. A teprve tehdy se začnou měnit k lepšímu a potom, pokud jsou schopni tyto informace šířit, no, a to taky každý nemůže, ale pokud jsou schopni, tak pak se sami vlastně dopracují k odměně, kdy můžou vidět lodě na obloze jako světelné ukazy, záblesky, kdy blikají na pozdrav vlastně pozemšťanům, kteří takto pomáhají a pracují, a nebo se můžou setkávat s těmi vesmírnými přáteli nejprve v mentálních tělech a potom i ve fyzických tělech. Spomínali ste, že čo všetko teda by mali ľudia odstrániť, aby mali väčšiu šancu treba skontaktovať sa s vesmírnymi ľuďmi. Myslíte si, že by mali trošku aj životný štýl zmeniť a trošku menej stresu prežívať? S tím souvisí celá životospráva, samozřejmě. Stresující situace ukazují na to, že ten člověk nežije správným způsobem. Ano, čili tam je největší prostor pro nápravu. Chtěl bych říci, že vesmírní lidé žijí tak například, že nemají časomíru, jo? Nemají hodiny nebo přístroje, které měří čas. Ano. Pak ovšem třeba schůzky si neplánují tak, že něco plánujete jako manažeři a tak dále, nic takového nedělají, ale jsou navzájem v komunikaci telepatické, myšlenkové. Ano. A když se chtějí s někým setkat, tak se s ní spojí myšlenkou, vyhodí si mezi sebou pár vlastně komunikačních informací, dotazů a zjistí, kdy by to bylo možné, jak by to bylo možné, a podle toho prostě žijí a pracují. Ano. Proto jejich také tváře a těla jsou velice krásná, zachovaná, nemají nemoci, nemají stresy, jak už jsem říkal, nemají vrásky a tak dále. Ďalšia otázka. Ako spájate vieru v Boha s mimozemšťanmi? Taká stručná otázka. Neviem, ako to treba pochopiť. Víra v Boha, ve Stvořitele. Tak klasická, jako náboženská víra. Je třeba rozlišovat, jestli je to křesťanství nebo takové nějaké ty církve, protože tam některé věci jsou překrouceny. Některé jsou správně a některé překrouceny. Ano, já tady nebudu rozebírat, které, to taky bychom mohli na tom našem setkání, kam vás srdečně zvu. Ale důležité je vždycky upřímnost a srdečnost toho člověka. A jestliže z těch vašich vlastně komunikací nebo odpouštění nebo těch snažení se vyplývá pozitivní pocit, ano, pozitivní vnitřní pocit, tak to děláte správně. Jestliže z toho snažení vašeho vyplývá něco dále negativního a zhoršujícího, tak máte informaci pro to, že něco neděláte správně. Ano? Že máte tam zavedeny nějaké postupy, které jsou zavedeny někým druhým, většinou negativním, ano, negativními lidmi, a že to je třeba odbourat, změnit. Ano? Keďže máme už strašne malinko času na toto stretnutie, tak ešte zo pár otázok. Ak nestihneme, tak potom poprosíme divákom, aby prišli vlastne na vašu prednášku do Jumbo Centra v sobotu o 13. hodine. Ak čítam správne z plagátika, takže ešte na akú planetu nás budú evakuovať? Pokud by proběhla varianta evakuace, znovu zdůrazňuji, a my pracujeme všechno, proto tu práci děláme, aby nebyla varianta evakuace. Ano, do toho vlastně nás tlačí síly temna v některých krizových situacích. Tak je připraveno několik planet záchrany, oni tomu říkají planety záchrany, a nejbližší je planeta Jupiter v 5. dimenzi. V 5. dimenzi Jupiter vypadá jinak než ve 3. dimenzi. Ano, to znamená, prosím, neříďte se těmi vědeckými takzvanými informacemi. Ta věda, to je velký ovládací program sil temna, negativních mimozemšťanů. Existují ještě jiné světy, které nejsou dosud přístupné naší vědě a našim takzvaným vědcům. A Jupiter vypadá v 5. dimenzi jinak. Je to taková tropická, subtropická krajina, kde jsou připraveny obydlí tamní civilizací pro pozemšťany, kteří teda by byli evakuováni. V současné době je k evakuaci připraveno kolem 80 milionů lidí z celé planety.
Ano, to jsou lidi, o kterých vědí přátelé vesmíru, že by šli se nechat evakuovat a že mají parametry, ale to číslo se může samozřejmě změnit. Všechno i závisí na informovanosti, ale jak jsem znovu řekl, nemusí ta evakuace být. Když by 100 miliony lidí začali meditovat, vysílat lásku planetě, které nejvíc ubližují, protože o to jde, o ten vztah vůči planetě, a kdyby se ty 100 miliony lidí začaly měnit, tak žádná evakuace by nemusela být, protože forma očisty by proběhla touto cestou, tou příjemnou cestou, formou meditací a láskyplných vlastně aktivit. K tomu by nás školili a nabádali i vesmírní lidé při těch kontaktech s těmi vládami. Ano, jakým způsobem to zvládnout co nejlépe. Už a zrejme už asi pravdepodobne posledná otázka. Keď sa duše prevteľujú, dostávame sa stále na zem alebo k tým priateľom, o ktorých rozprávame? No, to je zajímavá otázka. Když člověk odloží fyzické tělo, tak záleží na jeho vibracích. Vibrace záleží zase na míře pozitivních a negativních myšlenek, s jakými odešel do onoho světa. Proto, jak už jsem říkal, jsou důležité ty myšlenky při odkládání těla při té smrti. V očišťovacích prostorech existují vrstvy, ano, několik vrstev, a ty nižší vrstvy, tam jsou ty hrubovibrační, ty negativnější duše. Ano. V těch vyšších vrstvách jsou ty pozitivnější duše, tam se setkávají se členy Aštarovy flotily, což jsou vlastně průvodci duší těl astrální. Tito členové je připravují a pomáhají jim na další vtělení. Ano, samozřejmě na celkem pozitivní vtělení, v závislosti na jakých mají stavu ty duše a myšlenky. Ty bytosti, které jsou negativní, tak ty se nekontaktují, nemusí kontaktovat s těmito průvodci z Aštarovy flotily, ale naopak se můžou kontaktovat i s negativními entitami, to jsou takzvaní ti démoni, nebo prostě jak to nazvete, to je jedno, negativní, a zase si rozumí s těmi negativními, protože pro ně se přitahují, oni to nenazvou negativní, pro ně to jsou prostě kamarádi a zase se směřují tam. Takže každý člověk, každá duše se směřuje sama ze své svobodné vůle tam, anebo onde. Žiaľ, režia nám dala pokyn, že v tejto chvíli by sme už mali skončiť, takže už vás len poprosím, aby ste vyžrebovali jedného spomedzi našich divákov, ktorí nám telefonovali a ktorý teda získa multimediálne CD-čko. Počítač však k nemu nedodávame, takže musíte mať počítač. Takže je to paní nebo slečna Starcová Denešová 39. Takže poprosím túto našu diváčku, aby si po multimediálne CD-čko prišla do nášho obchodného strediska. Nachádza sa na ulici Slovenskej jednoty 10. Od pondelka by už tam na ňu malo čakať. Obchodné stredisko je otvorené od 10. do 18. hodiny. Podľa otázok sme zistili, že vás táto téma zaujala. Ak sme neodpovedali na všetky otázky, aj na všetko, čo vás zaujíma, nech sa páči, môžete sa zúčastniť na prednáške v sobotu v Jumbo centre o 13. hodine. Môžete položiť môjmu hostovi osobne otázku. Takže ja vám ďakujem za návštevu v štúdiu, vám, vážení diváci. Ďakujeme za pozornosť. Dovidenia.